Sehej! Čau lidi, jak se máte? Zdraví vás 6 liter a máme tady další stříhací videjko. Po dlouhý době, co nejsem schopen pořádně pracovat, jsem si řekl, že to teďka hecnu a zkusím zase někoho stříhat, takže jsem si zavolal na pomoc Romana, respektive on se možná zavolal spíš na pomoc mě, a to je jedno. A vyšlo z toho tohleto video, který bych vám teďka rád představil. A vlastně Romana už jsem jednou stříhal, blablabla, nechci to okecávat prostě. Ať nestrácíme čas, řekl jsem si, že tohleto video bude do 15 minut, abych tam nemlel 150 sraček okolo, takže bez jakéhokoliv dalšího okecávání jdeme rovnou na to. Hej! Tak, tady už se můžete všimnout Romanovi dnešní proměny. Můžete se podívat, jak mu to slušelo předtím a jak mu to sluší potom, a vydáme se na stříhání. Už znáte klasika, namočíme si vlasy před stříháním, hezky se to rozčísneme, aby jsme viděli, kam nám ty vlasy padají. Tak a začneme si postupně podél toho vlasového víru vlastně nabírat ty vlasy a pojedeme ze zadu směrem dopředu. Tak, tady jak si můžete všimnout, mám vzadu spoustu prostě krámů, bylo to celkem narychlo, tady jsem si nestačil pořádně připravit tu scénu, ale měli bychom to mít výborně nasvícený. A taky jsem vyměnil tu kameru, kterou to točím teďka z prvního pohledu, jak si můžete všimnout, mělo by to být o něco lepší. Tak, furt pokračujeme stejným stylem, odzadu dopředu, na tomhle tom prostě není žádná věda. Jedu point cuttingem, pěkně, aby nám to tam potom do sebe zapadalo. Tak, tady si to vytahávám už dopředu, aby nám to hezky sedělo všechno. Snažím se tady docílit takzvaného square shapeu. To znamená square jako kostka, nebo čtverec teda, kostka, čtverec. Tak, tady už vidíte, že si ty vlasy jdu profouknout, abych věděl, jak to teďka vypadá, a potom se můžeme vrhnout rovnou na stříhání stran. Tak, hezky si vezmeme konturku, tady si načrtneme vlastně tvar, podle kterého se potom budeme chtít řídit. A jak máme načrtnutý tvar, tak si to prostě potom doholíme akorát, aby jsme věděli, kde je naše takzvaná bolt line, neboli taková ta plešatá linka. Tak a tady už si beru strojek, který má otevřenou hlavici teďka čistě, a jedu si kolem dokola a jedu si takzvanou první linku. Normálně bych to možná udělal tak, že bych si spíš vzal teďka 4,5, kterou bych si otevřel, a vyjel bych si vlastně až tak, jak vysoko budu ten fade vytahovat, ale tady jsem začal teďka naopak. Střílel jsem po delší době, takže jsem si to chtěl docela užít. Tak, tady už jsem nasadil tu 4,5.
Je to vlastně furt to stejný dokola, jo. Nic se tam na tom nemění, akorát jsem změnil teďka ty kroky prostě. To je ono, hezky si vyjedeme až nahoru a hezky si uděláme ten tvar, který tam vlastně od toho chceme. Tady pokud se nepletu, tak už jsem vytáhl trojku s otevřenou hlavicí a jedu takzvaně ze zhora dolů, jo. Nejedu teďka od spoda nahoru, ale jedu ze zhora dolů. Myslím si, že se tomu říká taky drop fade. Něco v tomhletom smyslu, já to na tyhle ty názvy prostě moc na to nejedu. Každopádně jedu prostě od zhora dolů. Tak, pracuji hezky růžkama, aby se nám to do sebe hezky napojilo a postupně tam vytrácíme. Druhá strana, úplně ten stejný postup. Trošku jsem to zrychlil, aby jsme to u toho nestrávili mládí. Zase práce růžkama, to je extrémně, extrémně důležité. Pro mě je to jak pičo, kdyby mě třeba, nevím, ty vole, bavilo být modelář nebo něco takového, ty vole. Tak tady jak vidíte, tak už mám nasazenou jeden na půlku a to je skoro takzvaný finisher, jo. Tím už prostě ladíte všechny zbytky, co vám tam ještě zůstaly. Potom samozřejmě přichází čistě otevřená, potom postupně zavíraná hlavice, díky který se budeme zbavovat úplně té spodní linky. A já dělám vždycky to, že se to celý se to nějakým způsobem ostříhám a potom se prostě vracím k tomu, co se mi nezdá. Je mi úplně jedno, v jakém postupu to je, je mi jedno, v jaký fázi stříhání jsem, ale pokud tam něco vidím, tak se k tomu jdu okamžitě vrátit. Tady už jsem si vzal shaver. Místo toho, abych si to vlastně vyholil celý na začátku, tak jsem si to nechal až na konec. Tohle to jsem viděl u Ryana Kalena, který to tak dělal, a hodně se mi to líbilo, protože bylo vidět, že tento techniku měl úplně dokonalý, měl to nádherně napojený. Jste se mohli všimnout, že jsem si vzal ještě potom nástavec a šel jsem si to dopinkat. Tady už máme scissor overcomb, takzvaně nůžkama přes hřeben. A hezky si napojíme ty strany. Tak, tady se mi to ještě nezdálo, tak jsem si na to vzal efilečky, trošku jsem si pomohl a ladil jsem vlastně všechno to, co tam bylo navíc. A teď jsem četl ráno tyhle titulek na novinkách, že Škodovka, že prej si zražil to o 30%. O 30%? To je raketa, to je na 3 miliony. Kámo, ty vole, to koupíš oktávku za 2 půlmíček. To si jedný, chlápí za 1,5 milionu. A už bude mít elektrický zrk. Jo, už bude mít. Tak, tady jsem si zpátky zase vyzkoušel moji oblíbenou konturku, to je Andy Slimline Pro LI. Musím říct, že po dlouhý době jsem si ji šel zase vyzkoušet a ta konturka je prostě neuvěřitelná. Jo. To je úžasný stroj. Kdyby se tam tolik neodcházely ty hlavice, tak to je prostě... Tak tomu chybí fakt málo k dokonalosti, jako nemůžu si pomoct. Tak té růžkama se vypinkám ještě tu spodní linku, aby nám to tam nikde nedělal nepořádek. Zastříhneme obočí, to je klasika.
a přesuneme se na vouse. Tak hezky si vlastně tady načrtneme bradu. Tvar té brady je vždycky úplný základ. To je to, jakmile se udělá špatně, tak je to potom všechno špatně. A jakmile se to udělá dobře, tak je potom skoro vždycky všechno dobře. Tak zastříhneme, zaholíme kníra. Vyčistíme vlastně red. Tak, mušku si začistíme, jdeme na druhou stranu, tam vlastně budeme následovat úplně stejný postup. Je důležité, aby to tady bylo prostě ostrý, protože to pak určuje přesně to, jak to bude vypadat. Začistíme si všechno to, co tam nemá být. Tak a tady si to ještě nůžkama doladíme, tu bradu, to je úplně, to je hrozně důležitý krok. Tak dáme si olejček před holením hezky, tady aplikujeme hezky na pokožku. Důležitý krok, prostě aby ta pokožka potom nebyla podrážděná po tom holení. Používám to fakt úplně po každý. Tak a jdeme postupně holet. Tady si zase jenom zvýrazním tu bradu, hezky si najedu k té lince a jakoby svým způsobem, jako nechci říct, že škubnu, ale prostě zholím to takovým tahem, takovým máchnutím. Nebo spíš švihem asi bych měl říct. Hezky si vyčistíme tu čelist. Kníra, to je taky důležitá část prostě a potom samozřejmě do protirůstu. Tak, vyčistíme se krk hezky. Tak, nakonec masáž, to je úplná topovka, to by nemělo být opomíjený, protože to je... Kdo nezažil, tak neví, o co přišel. Tak, vyfoukáme si to hezky. Nastylujeme. A dáme balzám do vousu. A jak vidíte, myslím si, že pohoda, jazz. Potom můžeme si to zhodnotit. Podle mě to vypadá velmi dobře. A... můžete mi klidně k tomu napsat své do komentu. Tak, tohle to by bylo vlastně celý stříhání s Romanem. Já vám moc krát děkuju, že jste se dívali na tohleto video, moc si toho vážím. Kdybyste měli nějaký dotazy, samozřejmě pište na six.litre Instagram nebo sem dolů do komentářů. Uděláte mi tím hroznou radost. Já se s vámi tímhletím loučím. Mějte se hezky u dalšího videa a zatím ahoj. Say!